V malém olomouckém obchůdku s názvem Flop se ukrývá spoustu originálních modních doplňků, oblečení, kabelek a bižuterie. Jak vlastně vznikl a jaké to je mít svůj vlastní fashion shop? Jaké ručně vyráběné designové kousky tu najdeme? My jsme původně chtěli mít vyloženě autorskou tvorbu, tak jako má většina fashion shopů, minimálně v České republice. Ale přece jenom pro Olomouc je autorská tvorba docela cenově nedostupná a obecně Olomoučáci nejsou moc zvyklí na to takové věci kupovat. Takže jsme postupem času najeli na model, kdy máme částečně autorskou tvorbu, ale i v tom případě se jedná o věci, které jsou spíš od šikovnějších švadlen než vyložení designérů. Takže přece jenom ty ceny jako od designérů jsou dost vysoké. Doplňujeme to věcma z outletu, což jsou starší kolekce konfekčních značek, ale snažím se mít značky, které tady v České republice nemají zastoupení. A většinou jsou to věci ze Španělska, takové jakoby originálnější malé značky. Co do bižuterie, tak tu máme autorskou handmade vlastně do posledního kusu. Zároveň je to vybalancovaný tak, že tu mám i designové věci, které si velmi zřídka, ale občas si to někdo koupí a pak a má z toho radost, že má něco opravdu originálního. A jsou lidi, kteří si přijdou pro organzovou kitku nebo filmový náušnice, jednoduchý. Velmi oblíbeným artiklem jsou tady tyhle ty zvířátka. Slečna si říká animaler a jako to je tak podstata toho, že jsou to prostě jakýkoliv zvířata, kterých si člověk může představit prostě, že je to jakýkoliv zvířata. Jako třeba tohle zrovna vypadá jak hrok, jo, řekněme. Mám zkušenost s tím, že tyhle ty zvířata způsobují závislost. Fakt se mi stalo, že přijdou a řeknu, víš, co se stalo? Chochyk umřel. Jaký chochy, jak to, no to zvířátko s tím modrým ocáskem, jak jsem se u tebe koupila, víš. A jim dávají jméno a prostě mají k tomu jako citový vztah. To si myslím, že je hodně, hodně výjimečný, když se z něčeho stane fakt věc, kterou si člověk jakoby personalizuje. A jak se vůbec začalo s Flopshopem? Kdo zatím stojí a jaká byla původní idea? No, Flop si pořídila kamarádka, která měla tehdy 20 let a studuje, nebo pořád studuje analytickou chemii, takže k tomu nebyla moc uspůsobená, řekněme, ale její původní myšlenka byla, že si otevře podnik, kterým si viděla na cestování. To už jako z principu zní jako oxymoron, že když už se člověk pořídí obchod, tak je k němu docela uvázaný a už nemůže cestovat. Takže jí to brzy přestalo bavit. Přidala jsem se k ní já. Studovala jsem obor, který se o to jako principiálně zajímá, takže mám větší kontakty, nebo řekněme, mám lepší kontakty na lidi z prostředí, který to zajímá. My jsme na začátku scháněli věci aktivně, že na začátku je to náročnější, že člověk si musí vytvořit svoje portfolio dodavatelů. Já jsem třeba chodila po pražských obchodech a dělala jsem takovou jako průmyslovou špionáž, že jsem se jako dívala, co se mi líbí a pak jsem ty lidi kontaktovala. Dneska už je to tak, že lidi mě kontaktují sami, že by rádi prodávali své výrobky v mém obchodě, anebo jezdím na fashion markety, kde se s těma lidma osobně setkávám a osobně se domlouváme. Jak moc vlastně jde o výdělečný projekt? Dá se s tím uživit? To je dost náročné. Možná je to tím, že nejsem třeba vyloženě profesionální obchodník, ale tady v Olomouci si myslím, že je to dost náročný obecně. Olomouc je studentské město, takže je tu dostatek studentů, kteří se o podobné výrobky zajímají, ale bohužel nemají peníze. Že? Tak by bylo nebo je vhodné, aby se člověk dostal mezi, řekněme, absolventy nebo jako věkovou skupinu kolem 30-35 let, kdy ti lidi jako mají peníze, ale zároveň se o takové věci ještě zajímají. A to je v Olomouci dost obtížný, protože málo kdo po vysoké škole v Olomouci zůstává, takže. Znám i názory různých pražských prodejců, kdy ani v Praze to není úplně jednoduchý a většina lidí si k tomu hledá další práci, nudnější kancelářskou, která ale zajistí jakoby ten jistý výdělek a pak už odpoledne třeba nebo po večerech si dělají obchod, který je baví a kde se zase jakoby ventilují nějak jinak. Jeden z cílů a snů je to, že bych a tím, že jsem studovala dějiny umění, tak bych přece jenom aspoň částečně chtěla zůstat v oboru. A chtěla bych mít malinkatou galerii, která by vedle toho fungovala. A my jsme vlastně už se něco podobného pokoušeli, když jsme byli na jiném místě, kde jsme měli mnohem větší prostor. A třeba právě ta grafika za mnou je pozůstatek toho, kdy jsme dělali křest knihy básní a do toho ten člověk, který ilustroval tu knížku, tak tyhle ty grafiky jsou od něj.
ale to se nám povedlo poprvé a naposledy. Byl to jeden ze snů, se kterýma jsem do toho vstupovala, že vlastně by se z flopu stal kulturní pohaněč, řekněme. Že by se dali organizovat různé věci, různé akce, na kterých by se flop podílel a bylo by to opravdu kulturní ikona spíš než jenom obchod. A nešlo by jenom o galerie, ale přehlídky a různé akce, které by se takhle dali podporovat. A nevím, jestli na to jeden člověk může mít dost energie na všechno. Zatím teď momentálně ji nemám, ale doufám, že časem ji naberu a bude to hrozně super.